vznik komiksu Raymond podnítil vlastně hned moje první den v Kendalu, kdy jsem se ráno probudil v tom bytě, co jsem byl ubytovaný, a trošku jsem byl ještě lehce dezorientovaný, protože jsem nevěděl moc, kdy, jak to bude fungovat, a se svojí angličtinou jsem měl trošku obavu z komunikace s lidma z Kendalu nebo s lidma z festivalu. No a tak jsem si řekl, že se vydám na procházku a projdu si Kendal, a vydal jsem se vlastně úplně na druhou stranu. Že jsem vlastně nešel do centrále, šel jsem prostě takovou ulicí a došel jsem na ten velký hřbitov. A tam jsem začal si fotit jen tak jako orientační fotky. No a objevil jsem tam ten náhrobek toho chlapce. No a vlastně tam jsem si chvilku jako poseděl a nějak už jako se začal rodit vlastně ta možná zápletka toho komiksu. No, komiks Raymond je vlastně příběh chlapce, který vlastně provádí takový lumpárny v tom prostředí toho města. A nevím, jestli úplně jako je dobrý vlastně prozrazovat tu pointu, protože ta se týká vlastně trošku toho, kdo on je a proč to dělá. Takže pro mě tam vlastně bavilo zkusit si kombinaci něčeho, co je pro mě třeba typicky vlastně britský nějaký jako humor, groteskní humor, a potom vlastně trošku temnější a třeba i jako smutnější struna. Takže to vlastně v té miniatuře jsem zkusil vlastně odvyprávět tenhle princip. No ty další místa pro komik jsem vlastně vybíral už vlastně s myšlenkou toho nápadu, a trošku jsem postupoval takovým dokumentárním způsobem, že jsem si vlastně ten další den procházel to město a už jsem fotil místa, situace, protože jsem věděl, že bych chtěl, aby to byla ta pouť tím skutečným městem, a do který budu vlastně doplňovat ty postavy. Já z toho hotového komiksu mám velmi, velmi dobrý pocit, protože jsem vlastně ani nečekal, že to je v zásadě je to trošku takový stresující prvek, když člověk někam přijede a má tam na tom místě něco vytvořit, a ta obava, jestli ho něco napadne, jestli na něco přijde, a mě se tam vlastně ty věci takhle vlastně mě tam potkaly a ty nápady se mi tam v tom místě začaly rodit, a hlavně hrozně dobře tam fungovala ta spolupráce vlastně s festivalem a s tou školou vlastně, ve které jsme mohli, si člověk mohl tisknout nějaké kopie, a vlastně ani jsem nečekal, že to dopadne vlastně takhle jako uceleným hotovým tvarem. My jsme se o tom rozvíjení vlastně ještě toho komiksu nebo ještě o nějakým případným jako dotažením těch motivů, ale i té výtvarné stránky bavili. Zůstává to pro mě pořád otevřený, protože si myslím, že ještě vlastně by to šlo nějakým způsobem přesnit nebo doplnit, nebo je to pořád, i když to pro mě vlastně vypadá už takhle jako hezky a mám z toho radost, tak je to takový jako prototyp, no, s kterým by se ještě dalo dál pracovat. No ten celý měsíc vlastně strávený v Kendalu pro mě byl hrozně inspirativní a silný zážitek, vlastně nejenom že jsem se ocitnul v takhle jako zajímavém prostředí, který mě třeba evokovalo nějaký věci, které znám prostě z filmů z detektivek, z hororů, vlastně to místo vlastně, ta stará Anglie vlastně tam na mě jako dýchala, a prostě ten tým vlastně kolem festivalu a vlastně i další účastníci té rezidence, tak to bylo vlastně všechno to bylo hrozně, hrozně jako inspirativní, zajímavý, a vlastně vzpomínám na to do dneška, jak to bylo vlastně, jak to bylo zážitek.